UPC přináší nový balíček služeb s internetem a televizí. Kabelový internet od UPC s novou rychlostí 60 mega je až 6x rychlejší než vaše současné připojení. Se super rychlým UPC internetem můžete surfovat, stahovat filmy nebo hrát online hry. Součástí balíčku je také digitální televize s 80 programy. Internet 60 mega a televizi s 80 programy nyní pořídíte jen za 649 korun měsíčně. UPC. Jednoduše pro každého.